Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska teda je to z Minecraftu a hodně jste psali, aby jsme do videa mluvili, nebo aby jsme... Kde to je? Co jsem měl, nevím, mám to, nevadí, tyhle ty. Tak. A tohle je hra Minecraft a jelikož jste psali, že chcete, aby jsme psali nebo mluvili do videa, to máte, budeme mluvit do videa taky. Ale jen já asi, můj společník asi moc ne. V animacích mluvit nebudeme. Animace ty by měly brzo vyjít, ale zatím nevyšly. Takže, ale měly vyjít už včera, tak já zjistím, kde to vázne. Tím nahrávají videa jenom já, nebo možná se mi to jenom neukázalo, to nevím. Hele, sapling. Tak to tady můžeme zasadit. Tak, já si vykraftím ještě teď planky. Dobře, mám 2 krafťáky, to nevadí. Ale já jsem si tady našel takový moje místečko hezký, kde bych chtěl začít. Ano, tady přesně bych chtěl začít. Tak, vykraftíme si ještě čestu. Jelikož dřeva mám teď dost, tak si mám jenom tohle. Styky. Lopata se taky může hodit. A ještě něco budu potřebovat. Ani ne. Tak tohle si sem hodíme, tohle taky. I tohle, i tohle. Já bych se teď měl, no, po jídle se zatím koukat nebudu. Já se podívám tady po nějaký té ovečce a pak bych rychle ještě došel něco natěžit. A v příštím díle, když tak postavíme baráček, protože musíme být fakt rychlí. A hele, ovce. Pojď sem. A doufám, že se, a ještě jsem, hele, jídlo. No, a ještě jsem zapomněl zmínit, moc děkujeme za 7 odběratelů a za ty 4 lajky u minulého videa. Opravdu moc jste nás s tím potěšili. A my fakt jste uznila. Jako tohle se nám ještě nikdy nestalo. Teď už natáčeli a možná, že někdo z vás mě možná zná, ale podle hlasu, že mě poznal, kdo jsem, ale já nebudu říkat, kdo jsem. A vy, kdo mě znáte, nepište do komentářů, kdo jsem. Já tady prozatím běhám, ale nenašel jsem tady už další ovci, jo. Což je docela jako špatný. Protože bylo by to dobrý, kdybych našel ještě jednu ovci. Ale když jsem nenašel ovci, tak to nevadí, já se vrátím tady k mým věcem. Jo, tak právě jsem našel další ovečku. Možná, že... Super. A určitě tahle série bude dobrá a dlouhá v Minecraftu. Ne, nevidím ovci. A ta ovce je fakt důležitá a právě jsem našel i třetí. Super! Tak se strašně moc daří, máme i jídlo nějaký. Možná, že stihnu ještě jít něco natěžit dneska. Jídlo si dáme sem, tohle zatím taky. A já se rovnou vykraftím tu postel. A rychle jdeme ještě natěžit nějaký to kameníčko. Tady je ta jeskyně. Dobře, tak to nebude jeskyně, ale je tady hezký kamen, se tady dá. Tak, škoda, že jsem tady nenašel třeba něco víc jako uhlí, ale to bych zase chtěl moc. Ale tak jako na první den jsme toho stihli docela dost. Ale nějak v 5. díle bych už udělal nějakou výpravu, ale ne, nedr to samozřejmě ne, protože to ještě to budu sotva někde v dolech. A já začnu tady si dělat takový menší doly.
větší krumpáč, tak půjdu domů. Ale ještě by bylo dobrý, kdybych sehnal třeba nějaký. A nebo ho možná vypeču. To se ještě uvidí. Nemám co říkat vůbec. Tak, myslím, že tohle bude stačit. No, tohle to fakt potřebuju, tyjo. Hele, šuty. Ale jakož tady je docela jako rovinná plocha. Tak tady bychom možná mohli něco najít. A tím myslím jako třeba koně nebo něco takového. A jako druhou věc asi uděláme to, že si budeme vykraftit nějaký ty kamenný nástroje. Jo, došly styky, no. Ještě vykraftím, tak ještě jednu. No, tak jsem vykraftil to, co jsem vykraftit zrovna nemusel, ale dobře. Ještě jednou vykraftíme styky. A no, patku. Dobře. A myslím, že budeme si upít to maso, co jsme získali. A já si tady schovám tyhle věci, že mi bude zatím stačit jenom meč, tohleto, a zatím si půjdu postavit nějaký provizorní baráček. No, tyhle ty starý, tady to spálíme. Hop, a dáme tam tohleto je dobrý. A já jdu zatím si postavit nějaký ten menší baráček. To bude spíš jenom taková provizorní skrýš, na který se schovám tuhle noc. Ale jakož nemám zaplý ty difficulty, tak ty si pak zapnu. Ale věřte mi, že budu mít bydlet v lepším obydlí, ne v takovýhle chatrči, ale časem až. Jo, a to by byl dobrý nápad si udělat dveře, no. No, nevím, proč jsem jich craftil 3, ale to je jedno. Tak, já jsem šikovnej, vidíte? Aha, tak. Sakra. Došly bloky, to nevadí. Tak. A myslím, že je nejvyšší čas se jít vyspínkat. Tak. A tak udělali jsme toho docela dost, tak já už to video dneska skončím a tak na viděnou v dalším díle.